Vážení diváci, v našem pravidelném přehledu vám nabídnu tipy na kulturní a společenské akce, které se na tyto dny připravují v Tachově. V místním společenském sále se bude v pátek 3. září promítat nová česká komedie Prvok, Šampon, Tečka a Karel. Projekce začíná ve 20 hodin. Muzeum Českého lesa a Tachovský zámek chystají společně na pátek 3. září zámeckou muzejní noc. Letos s podtitulem Procházka za tachovskými pověstmi. Zájemci projdou s průvodcem historické jádro města, poznají nejznámější tachovské pověsti a některé bájné bytosti na cestě i potkají. Sraz účastníků je v 8:30 večer u muzea. Vzhledem k omezené kapacitě doporučujeme zakoupit si vstupenky v předprodeji v pokladně Tachovského muzea. V Muzeu Českého lesa bude v úterý 7. září zahájena výstava s názvem Stokrát Hynek Altman. Výstava stovky fotografií z muzejního archivu je další připomínkou z tého výročí od narození významného tachovského fotografa Hynka Altmana staršího. Vernisáž začíná v 17 hodin. Ve stejný den, tedy v úterý 7. září, se v muzeu uskuteční také další přednáška v rámci Muzejní akademie. Tématem tentokrát budou dějiny Tachovské odborné soustružnické školy. Přednášet bude Štěpán Čadek. Přednáška začíná v 17:30. Tachovská knihovna připravuje na čtvrtek 9. září autorské čtení a zároveň křest nové knihy Virové elegie od tachovského autora Karla Johany. Ten zároveň představí svoji další tvorbu, své spoluautory a také hudební kamarády. Akce se koná v sále bývalého sídla MKS na náměstí, začátek je v 18 hodin. V sobotu 11. září se město Tachov opět připojí k dnům evropského dědictví. V tento den budou zdarma nebo za snížené vstupné přístupné všechny významné památky v našem městě. Konkrétně se jedná o zámek, příhradební ulici včetně věží, kostel na nebevzetí Panny Marie a jeho věž, kostel svatého Václava, Muzeum Českého lesa, kostel svaté Máří Magdaleny a Alžběty a jízdárnu ve Svěcích. Připraven bude i doprovodný program, který je kompletně zveřejněný na samostatných plakátech a také v Tachovských listech. Na sobotu 11. září je i tato pozvánka. Dětský domov Tachov připravuje svoji tradiční akci s názvem Den s námi a rodinou. Veřejnost je samozřejmě srdečně zvána. Lidé se mohou těšit na rodinný a týmový sedmiboj, skákací hrady, balónkovou show, malování na obličej nebo vystoupení šermířů. Chybět nebude ani bohatý hudební program. Představí se například Jája Notička, Tachovský kolovrátek, The E-House, Bára Zemanová nebo Josef Wagner. Den s námi a rodinou se koná v zahradě Tachovského muzea Českého lesa od 10 hodin. A do třetice pozvánka na sobotu 11. září. Vodácký oddíl Tachov pořádá v tento den tradiční podzimní úklid řeky Mže a jejího okolí. Sraz dobrovolníků je v 9:30 dopoledne u mostu ve Svěcích. Úklid bude ukončen na vodácké loděnici u Minerálky, kde se uskuteční společné posezení. V neděli 12. září se v jízdárně ve Svědcích uskuteční závěrečný koncert hudebního festivalu Dveře jízdárny do Kořán. Vystoupí při něm slovenské pop-operní trio Goya. Jeho repertoár tvoří nejen skladby světové hudební scény, ale především pozoruhodné úpravy známých slovenských hitů, které v jeho podání znějí originálním způsobem. Koncert začíná v 15 hodin, vstupenky jsou už nyní v předprodeji v infocentru na náměstí. Do Svědců i zpět bude jako obvykle zajištěna autobusová doprava. To je z aktuálního přehledu vše. Přeji pohodový začátek září a těším se opět brzy na viděnou.